Pojďme se podívat na datové typy. Takže jaké datové typy vlastně známe? Už jsme se setkali se základními datovými typy. To znamená, máme string neboli text, integer nebo inoto, pojďme se podívat na datové typy. Jaké tedy datové typy známe a pojďme si udělat přehled. První věcí základní datové typy. Máme datový typ str neboli string neboli text, inoto, integer neboli celé číslo, float, desetinné číslo, bool neboli boolean, tedy pravdivostní hodnota, true anebo false. Pozor na to, je true a false se píše s velkým T a s velkým F. List, to je vlastně něco podobného, jako je pole v jiných programovacích jazycích. Tady tomu říkáme list. Oni tam sice jsou nějaké rozdíly, ale můžeme to tak klidně brát zatím. Potom máme tuple, potom dictionary a potom ještě jeden, se kterým jsme se dosud nesetkali, a to je set. Také na něj dojde. A potom máme i další datové typy. Jako jsou například classes. Classes jsme používali v objektově orientovaném programování. Oni to občas označují jako takzvaný custom type. Je to vlastně něco, co si můžete jakkoliv nazvat. Můžete si s tím vlastně dělat, co chcete. Je na vás, jestli to bude mít konstruktor, nebudete mít konstruktor, jaké to bude mít metody, jaké to bude atributy. Prostě je to typ, který si můžete přizpůsobit podle svého. Potom máme speciální data types, to znamená speciální datové typy. Jsou to extra datové typy například z modulů. Když importujete nějaké moduly, jako my jsme importovali celou řadu modulů, třeba jeden byla Turtle Graphics a podobně, tak i tam se můžete setkat ještě s dalšími datovými typy. A potom máme speciální datový typ None, který se taky považuje za datový typ. A vlastně to říká nothing, jako nic. Prostě je to, když máte absenci hodnoty, tak to je none. Já ještě tak na chvíli tohleto zakomentuju a jenom ukážu, že vy, když si budete připravovat nebo si vytvoříte nějakou proměnu, například age, a teď si říkáte, že zatím do ní nechcete nic ukládat a nechcete tam mít ani nulu, protože by vám to v tom programu mohlo něco způsobit, tak tam tak to age můžete nechat prázdné. Jenže ono, když to necháte jenom takhle jednoduše prázdné, tak vám to napíše name age is not defined. Ano, protože nemá vlastně jakoby nic přiřazeného. Ale takže vy tam budete chtít něco přiřadit, ale nechcete tam přiřadit nějaké číslo, dokonce ani nulu. Chtěli byste to nechat prázdné, no tak se používá none. To znamená, že tohleto age je v tuhletu chvíli, nebo má v tuhletu chvíli prázdnou hodnotu a v tom kódu se očekává, že tam postupně někde na nějakém místě nějakou hodnotu přiřadíte. Je už jedno jakou, jestli 40, 80, 150, to je fuk. Ale že tam nějaká hodnota bude. Někdo to občas také používá k tomu, že když třeba v age máte 40 a potom to tadyhle vyprintujete nebo s tím uděláte jakoukoliv operaci a potom to age chcete zase uvést do toho původního stavu, do toho prázdného, tak tam znova takhle někde ve svém kódu přeuložíte none a právě to age se vyčistí, jakoby si můžete představit, že tam není jako žádná hodnota. Ano, tohle to je vlastně druhý způsob použití. Takže, ale pochopitelně mnohem častější je ten první způsob, kdy sem si napíšete none, protože očekáváte, že teprve v budoucnu to age naplníte. Takže tohle to byly naše základní, nebo spíše takový přehled datových typů od základních přes klasy, speciální datatypy z modulů a také none. A tohle to jsou datové typy, se kterými se budete nejčastěji v programování, konkrétně teda v Pythonu, setkávat.